Vítejte u nového videa. V tomto videu vám ukážu, jak vypadá náš server Minigames Wait What. Jdeme na to. Tak doufám, že jste si užili tuhle ukážku. Máte, připojte se, abyste viděli víc, jako Survival, SMP a taky další. Doufám, že jste si užili. Máme i bota. Tak dejte like, odběr a šli. Dovidňa, alebo čus. Not today. Thank you.